ovčáci, hráci, kdo po tobě jde, pošleme si pro Frantíka, on má velký kladivo, zabijeme kovára, masa na něm máme, jestli nám to dobře spraví, tak mu dáme. My jsme tady jako kapela, cymbálovka, hrajeme tady ve 4, housle, kontra, basa a cymbál. A hrajeme na skvělé akci, jmenuje se to Veletrh vědy. A hrajeme tady tak jako na navození atmosféry a taky právě k tanci. Probíhají tady takové krátké workshopy, kde se děti můžou vlastně zapojit do tance a blíž vám k tomu řekne naše taneční lektorka Laura Kolačkovská. No tak vybrali sme si také jednoduché tance, väčšinou folklorizované, ktoré majú pevnú tanečnú väzbu naviazanú na hudobný doprovod. A cieľom je vlastne zapojiť tie deti, aby si skúsili, že tanec nie je ťažký, že je to hlavne zábava. Je tu široké nejaké vekové rozpätie. Boli tu detičky z materskej škôlky a potom sú to tínedžeri, nejakí 15-roční, 16. Tie tance sú zámerne vybrané, takže sú hrozne jednoduché, aby nikto nemal pocit, že mu to nejde alebo že je to náročné. Tu je tá pevná štruktúra, že neviem, 4 kroky doprava, 4 kroky doľava a je to vlastne sranda, keď to človek opakuje, keď sa to zrýchľuje a tak ďalej. My jsme se rozhodli formou hry proniknout vlastně do útrop lidové písně. Každá hudební skladba a lidovou píseň nevyjímaje drží z určitých segmentů, které jsou vzájemně propojené, nějak na sebe reagují, nějak ten útvar začíná a nějak končí a to má svoje pravidla. Začínáme vždycky zelenou a končíme vždycky červenou. To vlastně odráží to, že naše tonální cítění souvisí s tím, že abychom cítili jako útvar jako uzavřený, končíme většinou na tónice nebo na jiném tónu tónického kvintakordu. A tak jako zcela v běžném vlastně v životě šla píseň od úst k ústům a od té doby nebo s každým zpěvákem se změnila, zpřehodily se slova nebo se nějakým způsobem změnila třeba i melodie, tak to nám teďko supluje tahleta hra. A děti, když tu novou písničku takzvaně složí z těch kostiček, které my máme tady k dispozici, tak ji můžou zapsat a stane se to součástí našeho víc než 100 let budovaného archivu lidových písní. Ta vitrínka symbolizuje tu část ústavních dějin, které jsou spojeny s vývojem zvukového záznamu a toho, jak byl vlastně zvukový záznam, co by technologie zapojen do sbírání a zkoumání lidové hudby. Takže tam máme ukázky od voskových válečků přes magnetický drát a magnetickou pásku, gramofonové desky až po současné aktuální či lehce zastarávající digitální zařízení. A vedle vitrínky jsou potom zvukové ukázky, kdy se ukazuje, jak na tato jednotlivá média se lidová hudba zaznamenávala. Takže tam máme samozřejmě nejstarší zvukový záznam lidové hudby na voskovém válečku z roku 1909, Dudáka Františka Kopšíka. Máme tam potom záznamy fonografické komise Akademie věd a umění z 20. a 30. let, které znamenávají tehdejší Československo. Máme tam magnetofonové pásky z 50. let a máme to až po současné digitální záznamy různých podob oživování folkloru, například zpěv při kosení ve Stromovce. Na naší interaktivní obrazovce prezentujeme projekt, který se skrývá na stránce lidovéprameny.cz a který je veden snahou to nesmírné bohatství zapsaných lidových písní a tanců v našich ústavních archivech zpracovat, zdigitalizovat, přiblížit co nejširšímu okruhu možných uživatelů a zároveň připravit pro další vědecké i laické využití. Ta stránka umí vyhledávat podle melodií, umí porovnávat melodie, umí vyhledávat podle regionů či lokalit. Samozřejmě, kdo ji zapsal, kdo ji zpíval, víme-li to, kdy a kde byla zapsána. Takže všechny ty informace, které se kolem lidových písní a tanců nabalují, tak se tam snažíme nějakým způsobem zpracovat, zpřehlednit a zpřístupnit. Je tam samá zábava. Lidová zábava.
No, jsme svědky takového malého zázraku, protože i když jsme se samozřejmě pečlivě připravovali, že tady bude hudba a tanec, protože to je náplní našeho oddělení, a tak mě v tomhletom prostředí teda překvapilo to, že vlastně ty děti se většinou tomu tanci nebránili a dokonce si o něj i sami přišli říct. Že jsme se naučili a tancovali písničku Žádný neví, co jsou domažlice, kterou já považuji za takovou hymnu domažlic. A i když ji děti neznali převážně, tak se jí hrozně rychle naučili a moc se mi líbilo, s jakou chutí a motivací potom zpívali a tancovali. Tak jsem se samozřejmě zaměřila na tanec do kolečka, který já sama mám osobně velmi ráda a učím ho vlastně už řadu let, všechny věkové kategorie. A na něm je půvabné to, že je vlastně vždycky s předspěvem, a to je něco, co nám závidí někde, nebo komentují to i mý kolegové v zahraničí, že to není běžné. A tak jsem si říkala, že by bylo fajn tohleto zprostředkovat těm lidem. Myslím, že veletrh vědy je akce, která má smysl. Nám jako vědcům dává příležitost ukázat takovou odlehčenou formou, čím se různé obory zabývají. A musím říct, že nás příjemně překvapil zájem lidí všech věků a vůbec ochota poznávat a vyzkoušet si něco nového. Konkrétně u nás se návštěvníci mohli zapojit do tance a pohrát si s různými úseky lidových písniček. Tak neváhejte a přijďte, budeme se těšit.